Ahoj, ahoj, já jsem Fatcross a zdravím vás u mého prvního videa. Pustíme se do bitvy, já to jako střihnu a pustíme se do toho. Jsme tady a mě to trvalo asi půl hodiny, než jsem se do té bitvy dostal. Můžete si všimnout, že se mi to laguje, protože ještě mám puštěný Bandicam a takové věci. A já si asi dám míň ty zvuky. Dobrý. A někam se zakempíme a zkusíme si dát nějaký ty killy. Vyrážíme. No už vyrážíme, jak jste mohli slyšet od nějakého typa na divokého. A jestli vám toto video bude líbit, tak zanechte like nebo odběr a já budu jenom rád, když dostanu nějaké lajky a odběry, protože toto je moje první video a baví mě natáčet, teda to tam ale to je mně je to úplně jedno, takže já doufám, že se vám toto video bude líbit a počkej, proč to říkám, když ještě nebudu vůbec konec videa, já jsem taky a to je jedno. Se jdeme tady schovat do stromu a zabít tady toho divokého typka. Že to jsou lagy. A už se to nelaguje. Cromwell. To je Cromwell, víte? To je Cromwell. To je Cromwell. Nebo jak tomu říkáte vy, odborníci. Aspoň, že jsem mu možná ubral. A já si tady musím dát menší grafiku. Dám si ji menší. Promiňte, ale já bych to s těma lagama fakticky jako nevím. A to jsou ještě větší lagy. Ne, menší. Jo. No, prdele. Prostě s tím tankem jako netrefíte pár ran, ale něco určitě trefíte. Já jsem s tím trefil už hodně. Damage to má libovej a já na to nemám výhrušky, jenom ta přesnost. No vidíte? Prostě libovej tank a já jsem měl takový skurvený štěstí, že jsem to zabil. Tak to je libový. Kámo do boku, ale do předku nebo do boku, kam to bylo. Promiňte za to skurvený, ale já jsem se prostě úplně vyžhář. Nebo oni se ho objedou. No, slyšeli jste, to bylo těsné, takže budeme těsňovat ještě někoho. Můžeme si ještě zatěsnit. Tady je pětička. Marušička. Pětička tady pěkná. Si tady hladím své špeky. Ha, nechali jste se. Nebo ne, ještě co to bylo s mým kompem, jak jsem úplně porobil. No vidíte, už jsem asi nebyl, asi. To je dobrý, asi. Určitě to by už jinak neožil. Tak pojď, zabij ho Cromwella, jasně, co vykvět. Cromwell, to je Cromwell, jo. Já se upozorňuji, že to je Cromwell a ne Cromwell. $338. Nice. No pierdole, to je pierdole, ježiši. Tak pojď, zabij ho, Cromwelle. Ty seš noob. You are noob. Aspoň někdo ho zabil. S 35.
Ne, what the fuck. Dobrý. Tak jsem zase dobře. Když tady na ně počkám, protože oni mě za chvilku nespotí. Tady Krombur má výbušky, to je výbušňák. What the fuck? Co to měl sakra? On měl tu houfku. To je damage, ty vole. Jak si to dokoukáme. Jo, a jak si můžete všimnout, tak mám plnou verzi Bandicam, já jsem si ji crashnul. Kolik ještě budeme natáčet? Ještě chvilku. Já se skočím napít, zatím dáme takovou... Už se vrátilo? Ne, s ním už nedáme. Jo, dáme s tutím, hele. Tuto, jak oni teďko dali asi na týden, nebo na jak dlouho dali, bitvu prostě s tutíma typanama. A ono je to fakticky, ono je to takový ve stylu Star Wars, takže já si teďko musím jí napít, tak já to stopnu a počkejte. Jsem tady zpět a už se odpočítává bitva. Mám tady pitíčko. A je takovej mutovaný hlas, což je hrozně... A jezdí to až 100. Ty vole, nechte mě žít. Jumpy doj. Ty vole. A je to fakticky, jako mě to ale hrozně baví. Ne, ne, ne. Jo, děkuju. Kámo, dík. A mě to laguje, protože natáčím. Tam jít. Oho. Bum. Ještě jednou bum. Bum. Uhni mi. Tak čau. Připraveni k palbě. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Někdo se bešil. Trefa do černého. Ztratili jsme cíl. Jsem zasáhl spojence. Tahle prošla přímo skrz. A má to hrozně hapek a je to hrozně rychlý, takže mě to s tím baví, ale... Trefa do černého. Má to lasery, to letí hrozně rychle teda. Ještě jeden takový Ty zásah a vole, je po nich. what the fuck. Poradně se rozjedeme a vyjedeme to. Ztracen. Koukejte. Já už jsem tady ne, nejsem tady ještě sám. Připraveni k palbě na cíl. Trefa do To černého. jsem ty hajzlíků. Kam zmizeli? Připraveni k palbě. Tahle prošla přímo skrz. Ztratili jsme cíl. Už jsem tady. Dozadu! Ne. Prčíc. Posádka je vyřízená. Ale to je hrozný. No, viděli jste bitvu s tutím. Bavila mě, ale... A zahrajeme si, kolik pak už natáčím. Posun se tam. A to takový hrozně divný zvuky, 9 minut a půl. Dáme si bitvu... Co to dělám? Sakra, co jsem to zase udělal? Musí se posunout nahoru, vodko. Je Mittengard. To je taky libová bitva. Dobrý. Jsou seky do pr.
A máme tady T1 Chewing. Já tomu teda říkám Chewing, ale... Když vás toto video pobaví, tak zanechte like, to už jsem asi říkal, jo, to jsem vlastně říkal v první bitvě. Můžeme jet tam. Doufám, že vás to bude bavit. Když to jsou lagy jako sviňucha, to je velká chlupatá sviňucha. Jsem byl na tom SpongeBobově, fakticky lepší film neznám. Čekám rozkaz k palbě, už je nevidím. Tak tady seš, pozor. Cíl zaměřen. Střela neprorazila. Kdo to byl? Padáme odsud, tady už Ty tam nemůžeme zůstat. nebylo. Dáme ještě jednu. Ať tu ten let's play má pořádný koule. On je to asi holka. Ne, ten. Jo, je to kluk. Takže bude mít pořádný koule. Jdu napsat kámošovi na tabletu. CZ, tak, tady seš. Dáme si ještě stuti. Ne, s ničím. Nebo s tutím a ukážu vám, že někoho určitě zabiju. Tady CZ Gaming. Já nechci dělat tu reklamu. Pustíme si timelapse. Už to je blbost. Teďko jsem top. Já jsem top vždycky, protože mám na H jméno, někdo nemá na A, třeba Andula. Česká Andula. Ha! Bez urážky. Jestli na mě nějaká Andulka kouká, tak bez urážky. A tu ta minuta může trvat jenom 3,5 minuty, což mě pěkně jako naštvalo, protože si a vždycky, když hraju, já nemůžu umřít, teďko já nemůžu umřít. Já nemohu. Bang. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřítel se stáhnul. A je to hrozný shit s tou... A je to takový Star Wars. Dostali to. Trefa do černého. Ne. Jo. Cíl ztracen. Vidíte? Mám cíl. Jste mrtví, ty, který tam jsou. Tak tomu dalo rekt. Teda to jí dalo, nebo jste kluk, nebo válka. Připraven k palbě na cíl. Cíl ztracen. Zabijeme tam. Čekám rozkaz k palbě. Vidí někdo cíl? To jsem hajzlíku. Dostali to. Je můj. Vidíte, a takhle se dávají kill. Nepřátelské vozidlo zničeno. Co to je job? No mě to zabije? Nezabije. Pojď sem, kotě. Pojď sem. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Mám cíl. Dostali to. Jsem ty hajzlíku. Vidíte, ale já mám ještě pořád hrozně hápek prostě. Pojď sem. Pojď sem. Kotě. Pojď sem. Teda ne kotě, já nejsem teplej. Mám cíl. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Už je nevidím. Připraveni k palbě. Máme je. Sem.
tak musím jako nemluvit. Trefa do černého. Tahle prošla přímo Mám skrz. další kill. Ne, on mi to čarknul. Už je nevidím. No, vyhráli jsme. Já si napiju. Pro tuto video by to byl konec, jestli se vám líbilo, to nechte like a mně se teda líbilo a nechte like nebo odběr, loučí se s váma Fatcross a ahoj!